já jsem Markéta a vítám vás backstage poslanecké sněmovny. Určitě jste si stejně jako já přeřizovali hodinky na konci října na zimní čas. Ačkoliv si mnozí myslí, že to škodí organismu, tak to budeme dělat ještě následujících 5 let, alespoň tak to schválila vláda. Nicméně pár dní poté se ukázalo, že ty, na které to nejvíc dopadá, jsou právě samotní ministři. Protože premiér označil ministry své vlády, zejména tedy za ČSSD, za unavené a hodlá je vyměnit. Aspoň podle dneška mu můžu dát za pravdu, protože dopoledne byly interpelace dokonce zrušeny z důvodu neúčasti ministrů, tedy vlastně pana premiéra. Takže kdo je vlastně nejvíc unaveným ministrem? Spekuluje se o 3 jménech. Ministru zdravotnictví Němečkovi, ministru pro lidská práva, kterým je Dienstbier, a ministrině pro práci a sociální věci, paní Marksové. Ministrině se však unavená být vůbec necítí a brání se tím, že je jednou z nejpopulárnějších osob právě ve vládě. Popularita je jedna věc, ale mě by zajímala opravdu reálná práce, kterou dělám. A proto dnes na interpelacích se ptám, jak to je s doplatkem na bydlení. Všichni jste už určitě slyšeli o obchodu s chudobou, o kterém se u nás hodně mluví. Je to doplatek na bydlení, taková speciální dávka, a ta se dost často využívá u lidí, kteří bydlí třeba na ubytovnách. Jenže ten problém se nám tentokrát už přesunul i z ubytoven do domů, do bytů. Doufám tedy, že ministryně svoji únavu překoná a podaří se jí ještě něco z téhleté oblasti opravdu udělat. Není to tak složité, nepotřebujeme měnit zákony, potřebujeme jenom, aby úředníci v úřadu práce fungovali a pracovali lépe.